Oroduj za nás. Pamatujete se přesně na okamžik, kdy jste nabyl přesvědčení, že Bůh existuje? Pamatuji a dokonce se odvážím to popsat, i když tím své vážnosti neposlouží. Napsal to pan rabín Sidon. Bylo to v době, kdy jsem pracoval ve vodních zdrojích, jezdil jsem s trabantem a měřil stav spodních vod v různých studních a také vrtech v Kokořínském údolí. Byla to doba, kdy jsem se rozváděl, žil u sestry, protože jsem neměl kde bydlet, jak už to bývá. Byl jsem vykolejený a plno hloupostí se mi honilo hlavou. A jednou jsem přijel k vrtu na návrší, za ním bylo pole a v dálce nějaké křoví. Zaparkoval jsem a položil si papíry, do nich se měření zapisovalo a na červenou bodku s měřicím přístrojem. Měl jsem ale mezi těmi papíry ještě nějaké jiné doklady, s měřením nesouvisející, ale o to důležitější. Bylo to v podvečer. Najednou se prudce setmělo, zvedl se prudký vítr a všechny ty papíry mi sebral a hnal je přes celé pole až do křoví. Doběhl jsem tam, papíry pozbíral, vrátil jsem se a dokončil svůj zápis. Pak jsem se vrátil k autu, sáhl do kapsy pro klíčky a klíče nikde. A na tom svazku byly nejen klíče od vozu, ale i od Maringotky a od sestřina bytu. A začalo pršet. A já chodil v tom poli, nejdřív jsem jen tak došel nakonec a zpátky, pak jsem je ale důkladně probíral řádek za řádkem a nic. Pochopte, ztratil jsem klíče od trojího provizorního domova, byl jsem zoufalý, pršelo a navíc se už doopravdy stmívalo a bylo mi zima. Chodil jsem asi hodinu po poli, nevěděl jsem, co si počít, co bych ještě mohl a měl udělat, abych svá 3 provizoria nestratil. Nakonec jsem si uvědomil, že je přece jeden Bůh a že není nikdo jiný na světě, kdo mi fakticky může pomoct. A že se ode mě nečeká nic jiného, než že o tu pomoc slušně požádám, že si kleknu, posypu si hlavu hlínou, až mi budou klíčky navráceny. A když jsem svou žádost nahlas vyslovil, v tu chvíli jsem je našel. A tak jsem si klekl, posypal si hlavu hlínou a zalikal jsem se radostí. Ne už z klíčů, ale protože jsem si uvědomil, že nejsem sám, že na světě, ať se stane cokoliv, mám někoho, na koho se vždycky můžu spolehnout. A to je právě to naše spoléhání. My se spoléháme na Boha, ale tak, že kdyby to náhodou nevyšlo, kdyby se to nepovedlo, kdyby neslyšel, kdyby třeba i nechtěl, tak aby to dopadlo nakonec nějak podle mého. Spoléhat se na Boha znamená něco jiného. A já bych chtěl chviličku s vámi o tom mluvit, jaksi o způsobu naší modlitby, i když vlastně to je nošení dříví do lesa, protože katecheti o tom vypravují, učí to někoho a tak dále, co zrovna takovéhle téma tady ohřívá. Ale mně vlastně nejde o to, jestli se umíte nebo neumíte modlit. Spíš o to, co je tak jakoby zatím. Co je zatím. A proto, když dovolíte, bych přečetl nebo připomenul Evangelia Markova 5:27. To je takový úryvek, který mě svým způsobem bere za srdce a vlastně s modlitbou, ale vůbec nijak snad na první pohled nesouvisí. 5:37 jsem řekl.
No právě, to nemůžu najít, ano. Je to 27, ano. Tak teď je to dobře. Byla tam jedna žena, která 12 let trpěla krvácení. Ta žena teda stonala, dokonce se říká, mnoho zkusila u mnoha lékařů a celý svůj majetek vynaložila na léčení, ale nic jí nepomohlo, spíše jí bylo čím dál tím hůř. Takže byla jakýmsi člověkem taky v nesnadné situaci. Zoufala si asi. A nakonec se ukázalo, že Ježíš Kristus byl pro ní poslední nadějí. Jenomže znáte to, někteří lidé uvěřili v Pána Ježíše a dávali to najevo. Apoštolové ho tlumili, říkali, ať mlčí, ať neřve, že ruší mistra a ruší tady a tak dále. A někteří lidé křičeli o to více, šli k němu a křičeli, byli zoufalí, aby mě nepřeslechl, aby mi pomohl a tak dále. Tahle žena byla velice kultivovaná, jak to jinak říci, slušná. Ona by si vůbec ani netroufla stoupnout si tváří v tvář k němu a prosit, žádat o něco. Vždyť já zase nejsem ta nejdůležitější, vždyť já zase nejsem tak potřebná, ale píše se zde. Když slyšela o Ježíšovi, šla v zástupu lidí a ze zadu se dotkla jeho šatů. Řekla si totiž, jestli se dotknu třeba jen jeho šatů, budu uzdravena. A hned jí přestalo krvácení, pocítila na těle, že je ze svého neduhu vyléčena. Ježíš i hned v sobě poznal, že z něho vyšla zázračná moc. Obrátil se proto v zástupu a zeptal se, kdo se dotkl mých šatů. Jeho učedníci mu odpověděli, vidíš přece, jak se lidé na tebe tlačí a ptáš se, kdo se mě to dotkl. Ještě Pána kárali. A to se přeci vůbec nemůžeš ptát. Ale Ježíš se rozhlížel, aby viděl tu, která to udělala. Takhle se díval. Tu přišla ta žena, celá ustrašená, jako kdyby se stalo něco nepatřičného a rozechvěná, věděla dobře, co se s ní stalo, padla před ním na zem a pověděla celou pravdu. On jí na to řekl, dcero, tvá víra tě zachránila, jdi v pokoji a buď zdrává, nebo buď zbavená svého neduhu. To je kouzelné. Co je na tom kouzelné? Kouzelné je na tom, jak funguje dotek, jak funguje nepatrný dotek. Stačilo by, kdybych se jenom dotkla lemu jeho roucha. Tam ovšem je zástup lidí, jak se k němu protlačit. No aspoň nějak, nenápadně, zezadu, aspoň snad ruku trošičku, ještě kousek. A dotkla se lemu jeho roucha. Tam se dotýkalo tolik lidí Pána Ježíše a třeba nic, protože ta žena musela mít nějakou víru. Šel Ježíš mezi zástupy a také si všiml jedině právě Zachea, celníka, který vylezl na strom. Právě jeho, protože my dva si máme co říci. V tvém srdci není zvědavost, v tvém srdci je nějaká konkrétní touha. Ty potřebuješ od Pána Ježíše něco, anebo lépe řečeno, ty potřebuješ jeho. A kdo touží po něm, ten přeci nebude přeslechnut. My ten problém toho doteku známe, snad ho známe dobře. Co jiného je Eucharistie, než dotek Boží lásky, dotek konkrétního Pána Ježíše Krista. Jenom k tomu musíme říci, ten fakt úžasný nám nesmí zevšednět, ten obsah Eucharistie se nesmí vyprázdnit.
Tady se děje skutečně úžasná věc. Vezměte a jeste, toto je moje tělo. Je to vlastně projekt, je to způsob, jakým chce Ježíš Kristus být s námi, kromě mnoha jiných a dalších způsobů. A já s vámi jsem po všechny dny až do skonání světa. A jakým způsobem vlastně s námi si, Pane Ježíši? Sami to víte, ale toto je opravdu to nejintimnější, nejbližší. Proto je dobré vlastně přijít na mši svatou a všechno vrcholí směrem k tomuto okamžiku. Abych potom mohl říci díky. A v té chvíli mu také svěřovat něco, sdělovat, odevzdávat a případně o něco prosit. Takže já bych vlastně rád celý ten problém naší modlitby zredukoval na to spojení. Jestli modlitba není spojení, tak co vlastně je? Já řeknu, Pane Ježíši, a on řekne, slyším tě. A můžu s ním vstoupit do komunikace. Sedávám ve zpovědnici. Spousta lidí vám řekne, roztržitě. Já se vlastně modlím a nevím vůbec, o čem mluvím. Já jsem na mši svaté a vlastně vůbec nevím, že jsem třeba na mši svaté. A tak dále. Když je člověk někdy pod tlakem, tolik a tolik mi jede vlak, tolik a tolik mi jede metro, tolik a mně vlastně zbývá jenom tolik a tolik času. To ještě se ty ranní chvály pomodlí. Ale víte, jak to najednou je, když je člověk pod tlakem a když modlitba příliš sleduje dodržení nějaké formy, ať se nikdo nediví, že se někdy stává skutečně formální. Tam jsou slova předepsaná, tak je člověk odříkává, pak je najednou trošičku mimo a pak najednou si položí otázku. Mělo to vlastně smysl? Jinými slovy, došlo vůbec ke spojení mezi mnou a mezi jím? Tohle je takové osobní. Já si ani nemyslím, že by člověk mohl tohle vykládat dětem moc při výuce nějak, ale spíš se pěkně ptát sebe sama. A považuji svým způsobem za trošku nešťastné vůbec už to, že to máme tak rozdělené. Modlil jsem se ráno a večer, modlil jsem se roztržitě, nebral jsem jméno Boží nadarmo a už to jde jedno za druhým, přesně jak nás vede zpovědní zrcadlo. To je smůla. Protože kdo jiný, než třeba duchovní kněz, řeholnice, katecheta, katechetka, by měli vědět, že spojení s Pánem má být skoro neustále. Ale jak? Samozřejmě, že je to otázka, jak, abych netvrdil nějaké hlouposti. Skutečně mi potřebuju na chvilku Pána Boha ráno a na chvilku ho potřebuji večer. Když si klademe otázku, nebo písmo nám ji klade, máme se modlit hodně nebo málo? Jednoznačná odpověď. Hodně. Protože je řečeno, tlučte a otevře se vám, proste a dostanete, hledejte a naleznete. Lukáš 18, první verš. Ale to se v písmu opakuje v různých variantách, takže hodně. Ale hodně znamená teda místo jednoho růžence 3 růžence, místo jedné mše svaté radši 2 mše svaté. Budeme zkrátka zmnožovat.
Takový sklon měly někdy ty karmelitky, co byly pod přímou péčí svaté Terezie Veliké. Ona si jich velice vážila. Říká, jsou to ještě taková mladá děvčata, ale kolik v nich je dobré vůle. Ani si nedokážete představit, jak oni mě dávají dobrý příklad. Ale když viděla, že ty sestřičky chtějí znovu a znovu, a řeholní rodina, která má delší tradici, má trošku větší smůlu, protože matinka tamta radila modlit se ještě tamto, a tamta k tomu přidala ještě tamto, a nakonec se zjistí, že když by se mělo všechno splnit, co by tak člověk rád za ten den, že by den měl mít ne 25, ale 24 hodin, a jedním slovem, že to zkrátka nejde. A svatá Terezie Veliká to takhle klidně všechno smetla se stolu a řekla, sestry, ono v podstatě stačí, když se pomodlíte tu a tam slovo Otče náše. Tak nějak. Ale když řeknu, smiluj se nade mnou, Pane Ježíši, nebo můj Pane Ježíši, odpusť nám naše viny. Taková nějaká drobnost, anebo jaký to, ale hlavně, že člověk má důvod to stále v sobě probouzet. Jdete na výlet, no když to je jedno díku činění, Bůh jde se mnou, já jsem šťastný člověk, Bůh se ke mně sklání, Bůh není někde pryč, ale je tady se mnou. Přichází maminka domů, bude se svými dětmi, důvod poděkování, zase s vámi, zase mezi vámi, uprostřed vás. Maminka by vlastně měla být v rodině zdroj Božího pokoje, protože znáte ty rozdíly. Máte rodiče, který přichází domů a vy se jako dítě ptáte, s jakou přichází. Budou hromy a blesky, anebo bude dneska milý? Když je milý, je legrace, je to dobré. Když není milý, na koho si jde ten blesk? Protože to je určitá životní nejistota, že někdo přichází a vy nevíte, jak na tom jste, nebo jak na tom on je právě. To může být muž nebo žena, to je jedno. Proto já říkám, jak je kouzelné, když maminka je symbolem stálosti. Ona nemá v pondělí takovou náladu a v úterý zase takovou. Ona je pro nás pořád stejná, pořád otevřená, pořád takovým zdrojem dobroty a lásky. Bez ní domov přestává být domovem. Když je ona tady, tak je to taková určitá stabilita. A když maminka se od někud dlouho nevrací, všichni se nechtějí ptají, kde zůstala, kde, protože vědí, že to není ono, že tady chybí něco podstatného. Takhle to funguje, když se jedná o člověka, který je svým způsobem harmonický, a já bych tomu rád dodal svým způsobem napojený na Boha, na Boží lásku, a stále má z čeho dávat a stále má z čeho dávat. To je vlastně obraz našeho života modlitby. To je Ježíš přicházející z mrtvých stalí mezi apoštoly a první slovo, které řekne, pokoj vám. Pokoj vám. Vy jste nositelé Božího pokoje. A zdrojem tohoto pokoje je Boží milost. Nebo chcete-li vanutí Ducha Svatého. Nebo chcete-li přímý dar našeho Pána Ježíše Krista. Teď on nám to slíbil, že pošle svého ducha a dá nám to. Tak toto je něco, co bych rád připomněl v té modlitbě, takové stabilitě, takové stálosti. Snad slovo na závěr, že nejjednodušší modlitba, a proto snad jakoby méně dokonalá, se takhle označuje modlitba prosebná. To je to prosté a bude vám dáno. Matka za své děti především prosí, samozřejmě. Modlitba prosebná je dobrá, ale modlitba prosebná má právě to úskalí, že může častokrát manipulovat. Pane Bože, dej. A
ať už konečně se dočkám, že ten, anebo tamten bude trošičku jiný, že se ty lidi změní, že už mě nebudou tak štvát, že už a tak dále. Modlitba nemá být manipulativní. Jestli chceme, aby se nějaký vztah urovnal, nebo aby se něco někam posunulo, je potřeba říkat jedinou věc. Pane Ježíši Kriste, prosím tě pokorně, požehnej mu. Určitě to tolik potřebuje. Požehnej jí, požehnej našemu společenství, požehnej naší farnosti. Pane Ježíši, stůj při nás. Tak tím netvrdím, že je potřeba od rána do večera prosit. Já za podstatné vidím to být ve spojení, jak už jsem řekl. Být ve spojení a radovat se z toho, že Pán Ježíš je blízko. Jako by chtěl natáhnout svou ruku a dotknout se ho, aby přeskočila jakási jiskra a aby Pán Ježíš položil otázku, kdo se mě to dotknul. A já řeknu, já, Pane Ježíši, protože tě potřebuju stále a pořád. Tak to je takové nepatrné zamyšlení, řekněme, pro nás osobně, pro náš život. Skoro bych řekl někdy, že je potřeba vyškrtnout to ráno a večer, i když vím, jestli má někdo doma děti a jestli se rodina má někdy trošičku spolu pomodlit, no tak ráno, nebo spíš večer chvilku dohromady, když už to někdy je zvykem. Ale daleko důležitější je, než přimět ostatní, aby už se šli konečně modlit a zorganizovat to, daleko důležitější je, abych já byl člověk modlitby, abych já chtěl být ve spojení a abych měl radost, kterou přenáším na druhé a oni potom přijdou, včetně toho nejmenšího, který ještě neumí kloudně mluvit a vidí, že se takhle nějak dělá příběh. Tak to neskouše, protože něco vidí. A nebo se maminka modlí a on pobíhá okolo a tu a tam se na ní jenom podívá. Je to potřebné, důležité, krásné a je to požehnané.